Tak profesor doktor Jiří Bezděk napsal a před 14 dny premiéroval svůj druhý smyčcový kvartet, který má zvláštní programní název. A já bych teď poprosila, aby nám vysvětlil, jak k tomu došlo a jaký je obsah toho kvartetu. Druhý kvartet se jmenuje Valéry a Galéry. Tento název vznikal postupně při tvorbě tohoto kvartetu a byl nejdříve tak trošku intuitivní, protože mně se toto spojení líbilo velmi zvukově. Postupně však se začaly objevovat i některé strukturální záměry. A dnes vidím, že to patrně nebyla náhoda, protože obě tyto slova jsou sice zvukově velmi podobná, ale obsahově kategoricky odlišná. A tak tento kvartet vznikl vlastně ze tří naprosto odlišných věd, které ovšem podobně jako ten název mají určité společné jmenovatele. A je to vlastně archetypální element dvou opakovaných tónů a glissanda. Vlastně to jsou zvuky, které tady vždycky nějakým způsobem byly možná už od pravěku. Takže sice ty věty jsou kategoricky odlišné, ale mají tyto společné jmenovatele a je na posluchači, aby si tyto společné jmenovatele nacházel a také nacházel různé obsahové elementy v duchu těchto slov. Čili ten kvartet je třívětý, v podstatě je to jakoby rychle, pomalu rychle, ale to, co se děje uvnitř, už je obsahově jiné než třeba neoklasický typ hudby. Ano, děkuji. Thank you.
Thank you.
Pan doktor Karel Pexidr přispěje dnešní koncert třetím ze svých 4 smyčcových kvartetů. Tento kvartet se jmenuje
klid a pohyb, jestli se nemýlím. Pohyb a klid. No, pohyb a klid. A určitě to není jen tak prvoplánový název, jak by se někomu mohlo zdát, protože víme, že pan Peksidr je osobnost širokého záměru, a to nejenom uměleckého, ale také vědeckého a filozofického. Já bych ho poprosila, aby nám o tomto kvartetu něco bližšího řekl. No tak, co se týče toho názvu, to je vlastně odvozeno z jedné myšlenky, která je vyjádřena Bhagavad Gítě, to je velmi starý a úctyhodný indický text. A tam se říká, hledat pohyb uprostřed klidu a hledat klid uprostřed pohybu. Je to prostě určitá, řekl bych, životní moudrost, určitá nápověda, jak by se měl člověk v životě zachovávat. No a já jsem se tak zachoval i v hudbě. To znamená, že jsem se snažil poměrně příkře spojovat úseky, které by byly velmi jako klidné a celkem téměř bez pohybu, a úseky, kde se prostě něco dosti horečného děje. Takže ten kvartet byl ovšem ani ne tak mnou inspirován, ale Janem Sedláčkem, to byl primárius tehdy velmi známého smyčcového kvartetu, s ním jsem se seznámil a on měl takový jako nápady pro soudovou hudbu, nebo tehdejší soudovou hudbu, příznivé, že prostě evokoval tvůrčí procesy. Takže mě vyloveně teda říkal, že by potřeboval, abych napsal nějaký smyčcový kvartet, a ještě nějaké jiné skladby jsem psal víceméně z jeho podnětu. Jinak já jsem ovšem hudbu tvořil mimo zaměstnání, které vůbec s hudbou nesouvisí. Já jsem byl, jsem jako povoláním bych řekl právník, ale v hudbě jsem vždycky nacházel nejenom možnost uplatnění tvůrčích záměrů, ale prostě něco, co je velmi důkladně a řekl bych zásadně spojováno s mým životem. Thank you.
Thank you.